A4, Fialky, Trixie, Sokol, Duchcov, Žabky, Varnsdorf a Aprikot Star z Děčín. Kdo z vás ještě náhodou nemá účastnický list, tak si ho pojďte vyzvednout. No. Nevidí. Pařez. Účastnické listy jsou rozdány, takže já opět předávám slovo předsedkyni poroty, aby nám pověděla, jak to dneska dopadlo v kategorii A4. Tak, v této kategorii budeme také dávat čestná uznání a čestné uznání dostávají Žabičky Varnsdorf. Takže Žabičky Varnsdorf, pojďte si pro čestné uznání. Gratulujeme. Já myslím, že i teda děvčata si zaslouží potlesk. A přecházíme na stupínky. Na třetím místě této kategorii se umístili, jsou taky ze severu, Trixie, Sokol, Duchcov. Zaslouží si děvčata, i když jich si také málo, určitě potlesk. My víme, že děvčata vůbec neměly přijet ve třech, ale v šesti, že jo? Ale zbytek se jim více, ale zbytek mají nemocný, tak na to, že to zvládli takhle bez děvčat, tak určitě si zaslouží potlesk. Přecházíme na místo druhé. A to je také město, které začíná na písmeno D. Aprikot Star Děčín. Druhé místo si odváží Aprikot Star Děčín. Já vím. Zatleskáme druhému místu Mažoretky z Děčína. A na prvním místě, což si už děvčata spočítali, jsou Fialky. Fialky, základní škola Partizánská. Já mám takový pocit, že děvčata jsou z České Lípy. Je to tak? Takže Česká Lípa. To tam nemá. Tak zlato si odváží děvčata do České Lípy. Zatleskejte jim. Tak a my pomalinku přecházíme k další kategorii. Tak já předám zase slovo.